V projektovém dnu 16. října se žáci nižších ročníků základní školy Bučovice na školní ulici 711 seznamovali s Afrikou. A jak jinak než s rodilými Afričany z Konga. Nejprve se v tělocvičně školy formou dotazů seznámili se životem obyvatel tohoto kontinentu. Například, co si obyvatelé oblékají a jaká je strava. Běžně jedí hady, krokodýly či opice. Zajímalo je také, jaké je v Africe počasí. Zda i oni mají vodovod, kanalizaci, počítače a školy. A jak se do školy dopravují. Děti překvapilo, že africké děti chodí do školy pěšky až 15 kilometrů. Školu navštěvují i v sobotu a mnohdy nemají ani kde sedět a proto sebou nosí i sedátka. To pamatují, že se i u nás takto chodilo do školy snad jen dnešní prababičky a pradědové. Na to vše jim bylo odpovězeno. Ne cizí řeči, ale přímo v češtině. Neboť i někteří Afričané umí naši řeč. A protože jsou Afričané dobrými bubeníky, nesla se část dne za zvuku bubnu a afrického tance. Zde si zatančili jak děti, tak i učitelé. Závěrem projektu byl dětem promítnut dokumentární film o Africe.